ročník Krimifestu byl zahájen 14. června na Starém Chodovském náměstí. Na návštěvníky čekala prezentace poskytovatelů sociálních a souvisejících služeb, kterou pod názvem Den pro sociální služby připravil sociální odbor našeho města. Pro ty odvážnější byl připraven simulátor dopravních nehod, kde jste si mohli vyzkoušet čelní náraz ve 30-kilometrové rychlosti a náraz s otočením na střechu. Odpoledne začal Chodovský svátek hudby. Na neděli 16. června byl připraven kostel svatého Vavřince, který se rozezněl varhanními tóny Jiřího Dolanského a od 7 hodin vystoupila se svým koncertem Lenka Filipová. Chybět nesměl ani kinematograf filmů Woodyho Allena, který hrál o víkendu 14. a 16. června a 21. až 23. června na parkovišti u sportovní haly. Odpoledne začal Chodovský svátek hudby, který odstartoval koncert hudby Hradní stráže. Své nadané žáky z tanečního a hudebního oboru představila základní umělecká škola. Jsme moc rádi, že jste dorazili sem na Staroměstské náměstí, do Staroměstské ulice a přišli jste se podívat na tradiční Chodovský evropský svátek hudby. Chodovský svátek hudby, evropský svátek hudby, máme to spojené, jsme moc rádi, že se toho můžeme zúčastnit a jsme také hlavně moc rádi, že počasí se trochu umoudřilo a že si to dnes odpoledne tady s námi skvěle užijete. Dovolte, aby hned sem ke mně na improvizované pódium pozvala inženýra pana Josefa Horu, starostu města. Příjemné dobré odpoledne, dámy a pánové, také mě dovolte, abych vás přivítal na zahajovací akci 13. ročníku Krimifestu a přivítal v Chodově opět po několikáté hudbu Hradní stráže a policie České republiky. A myslím si, že si zaslouží velký potlesk.